odvezl do té spalovny. A právě s ohledem na jakoby malou kapacitu, prostě ta spalovna to není nic velkého, to je prostě to není zařízení, jako zařízení ve světě běžná v Amsterdamu a jinde mají trojnásobnou kapacitu. Čiliž to je ten důvod, proč vlastně se v tuto chvíli neplánuje kolejová doprava. Pokud by se zavedla kolejová doprava, tak pro svozovou oblast, řekněme Bruntálsko, pokud se Bruntál bude chtít připojit k této aktivitě. Můžu prosím vás? V souvislosti s tou dopravou, vy jste tady hovořili o nějakých těch 25 vozidlech za den. Myslíte, že dejme tomu, když zjistí to město, jakým si způsobem ten potenciál, že dejme tomu ta energie se bude prodávat, to teplo se bude distribuovat, že budete mít v tom nějakém případě zájem navyšovat ten daný výkon, ten daný zisk a potom jak v souvislosti s tohletou věcí se jakým si způsobem bude navyšovat ta konečná doprava, že? Protože vy zjistíte nějaký ten zisk, nějakou prostě ten odběr pro ty nutlivé domy a to bude neustále narůstat. A potom v souvislosti s tou Včkou vyberete tady v potaz to, že jednotlivá ta místa, která výslovně budou jakýmsi způsobem ten vlastně, nebo by se využila ta Včka, nebo tam tady, co má vlastně tady Horní Sucha, tak vy vlastně, my to tady se poukazuje jakýmsi způsobem, že by ten komunální odpad zapáchal někde v nějakých těch místech toho centralizovaného sběru a následně se potom nějakým způsobem nepoukazuje na to, nebo nemyslí, že výslovně tady tahle doprava bude zatížovat v těch kuchavozech a v těch dalších nějakou tu další rovnou dopravu, že to tady bude zatížovat právě tuhle to naši křižovatku a prostě bude to tady pendlovat neustále, je to tady prostě, já jsem přesvědčený o tom, že jinak ta doprava se v každém případě bude navyšovat, tak zjistíte ten záměr, že prostě finančně to je pro vás výhodné a těch 25 vozů, které jsme tady řekli za den, tak mám obavy o to, že to bude, může to být nějakou genetickou řadost, to může navyšovat a není fakt v žádném případě zaruka to, že vysloveně tady tahle křižovatka, ze které je problém tady věd u toho hermosu, takže prostě se u člověk potom dostane, se to nechci takovým si způsobem přehánět, ale prostě to riziko tady je a další věc je ta, že proč nevyužít tu Včku, která tady vlastně jakým si způsobem by se dala nějak vyřešit a nějak napojit a dát v potaz potom ty jednotlivé regionální sběrní místa vlastně z té Moravy, kdy se to tady bude potom centralizovat a jako svážit ten dopad. A ještě další věc, jak vidím toho jednání jako s naším starostou a vlastně jako s vámi jako s tou vlastně jako s organizací nebo se zastupitelem Moravskoslezského kraje, tak vidím, že vlastně i starosta není přesvědčen o tom, že se vlastně jakýmsi způsobem, protože vy jste stát, vy vlastně jakýmsi způsobem musíte dodržovat ty podmínky a vy budete vlastně organizace nebo orgán, který jakýmsi způsobem bude kontrolovat jak ty jednotlivé kolaborace. Doufám, že na těch komínech budou čidla a na internetu budou napojenou ty jednotlivé emisní limity, jak se jakýmsi způsobem plní a určitě, když se zjistí, že ty filtry jakýmsi způsobem brus naplněný, že se to bude nějakým způsobem měnit, ale jde vidět, že když starosta obce není přesvědčen o tom, že jakým způsobem to bude probíhat, jak by mělo, samozřejmě z toho nemocnici, které je jakým způsobem zatížené, nevím, jak to zdravotnictví na nás chodí, že prostě v tom zdravotnictví se šetří, ale tady jakým způsobem se budou vydělávat extrémní peníze a prostě jednak s tou dopravou tady v té Horní Suché, to tady vidím jako nějaký dost velký problém. A další věc prostě, když se zjistí, že to tady prostě bude fungovat, tak se to tady bude svážet z celé Moravy a potom se připerou ještě, dejme tomu, další regiony a prostě tady budeme vlastně centralizovaná spalovna a prostě to bude, já si myslím, neuměrné. Já vám úplně rozumím, ale za prvé, doprava. To je vlastně jádro připomínek, vlastně za to jsou, nebo to je jedna z klíčových připomínek, které obec Horní Sucha uplatnila. A obec Horní Sucha požaduje vedení těch dopravních tras tak, ať je co nejméně zatížena doprava centrem obce a tam té klíčové křižovatky. Proto samozřejmě také máte jakousi kontrolu nad tím, jako co, vlastně jak ta společnost
hospodaří, jak se chová a podobně. Jo? Čili to je samozřejmě i ten, protože zase, je-li to společnost komunální, tak přece ty municipality, to znamená ty obce, ty města, ty si sami určují, jak ta společnost bude fungovat a zda samozřejmě bude respektovat, nebo jakým způsobem bude respektovat oprávněné požadavky obcí. Čili to je k tomu samozřejmě odklon svozových tras z Horní Suchy, o tom, to byla základní podmínka, která musí být dodržena. Druhá věc je to navyšování, prosím. Kde to budete odkládat tu dopravu? Odkláněte, já myslím, že tam už k nějakému řešení došlo, já teď, protože nejsem dopravní expert, já neumím popsat ty čísla těch silnic a existuje tam jakési řešení. No ale to jste už měli mít připravené tady toto. No to je připravené, ale jenom já to neznám. No, právě s tím jste už tady měl přijít? Já jsem přesvědčen o tom, že nejste vlastně na to jednání připraveni, poněvadž pokud obec Horní Suchou, dejme tomu, beru věc, že výslovně to by měla být dobrá zařízení, že by to mělo fungovat, že dejme tomu lidé, kteří výslovně v těch svých kotlech domácností pár jakým si způsobem vše, jak je možné odpadky a zbytky, že lokálně určitě jakým si způsobem dělají neplechu tady v tím ozuším a prostě ty skutečnosti tady má každý člověk, kdy protější sousedům tam třeba dejme tomu kouří z toho komína vším možným, tak ta technologie určitě v každém případě je dobrá věc, ale jsem přesvědčen o tom, že pokud chceme hovořit, abyste dejme tomu jakým způsobem jako naši obec přesvědčili o tom, že výsledně tato technologie bude zbudována v pořádku, bude tady nějaká technologie, ještě by mě potom zajímala, jaká technologie to vlastně bude, kdo to bude budovat, jestli to je nějaká technologie z zahraničí, dejme tomu, který zmíníte Švýcarsko, Dánsko, nebo jestli to bude naše technologie česká, to znamená, že dodavatel té technologie, jak nějaké ty zkušenosti s tou technologií a s tím daným výrobcem, dejme tomu, co on má v té zemi a dejme tomu instituty, které vysloveně v souvislosti třeba s odborem nebo s odborem životního prostředí v těch jiných zemích, jak to tam funguje, jak se to tam dozoruje a potom následně pořád se budu zmiňovat o té dopravě, poněvadž když řeknete, že to bude odkloněno, jakým způsobem bude, to znamená, že to znamená, tady se bude muset změnit infrastruktura. Obec Horní Suchá má, dejme tomu, problém s kanalizací, kterou tady řeší, dejme tomu, x let a prostě řešíme tady jakým způsobem z hloupé povrchové vody, ale najednou vy třeba vy tady řeknete tu věc, že tady zbudeme v okolí nějakou spalovnu, která tady jakýmsi způsobem by měla šetřit to životní prostředí, ale potřebujeme tam jakýmsi způsobem ten odpad upravit. A kde se to bude budovat? Jakými cestami to půjde? Proč v prezentaci to nemáte tady rozkresleno? Ano, tam bude ta spalovna, tady budeme dopravovat ten jednotlivý odpad. Z Rusku budeme ukládat, dejme tomu, na depusu. Na té skládce, kde to budeme zavážet. No a potom ten nebezpečný odpad, jak jste řekl, tak ten zárubek. Ale prostě ty trasy, v jakých vozech to bude. Jo, protože to se může, stane se dopravní nehoda, ten nebezpečný odpad, jakým způsobem havaruje. Něco se stane, jaké máte nějaké zabezpečení v souvislosti s tím, že se to někdy dostane do příkopy a může se narušit, dejme tomu, nějaké studniční vody nebo něco. To jsou všechno takové malé dotazy, ale které potom budou, když se něco potom asi nestane, tak potom bude problém. To znamená, že tím a potom ta technologie. Kdo to bude dodávat, jakým způsobem, jak bude probíhat to výběrové řízení s tou souvislostí, jestli to, aby to nebylo jakým způsobem zase zmanipulované pojednání, díváme se do televize, jak to tady ty veškeré tendry fungují. Takže si můžete místo to věci odpovědět nějak obširně. No, na řadu těch vašich dotazů samozřejmě odpověď jednoduchá neexistuje. V zásadě pokračoval bych v tom, vy jste zmínil velké peníze a já nevím, že vlastně enormně bude dopravní zatížení narůstat a tak dále. To, co samozřejmě ta kapacita dopravní, o které jsme tady hovořili, tak ta je samozřejmě vlastně to je vypočtená kapacita, která bude při plném provozu, to znamená při provozu, při kapacitě využití toho zařízení těch 190 tisíc tun ročně. Ta kapacita zkrátka nemůže být větší, protože to zařízení se nenafoukne. To znamená, jako toto je konečné číslo, víc toho zkrátka nebude. To už není kam. Čili to je odpověď na tady tuto otázku, co se týče svozových tras, tak tam opravdu tedy musím říct, že jako můžeme vám odpovědět asi individuálně, protože já tady tenhle ten detail neznám a možná vám řekne pan starosta, pokud ví, já nevím teda, čili v této věci nejsem tedy připraven, ale zase ani na to ani není mým úkolem
protože mým úkolem je představit projekt v těch základních rysech z hlediska